Stávej. Promiň, mami, budu hodnej. Co? Co? Teď hned musíš něco vidět. Snad to bude lepší než ten sen. Stávej. To je tátův časopis. Co? Teď hned musíš něco vidět. Už jsem viděl všechno, co jsem potřeboval. Co se děje? Nahrál jsem skladby pro děti, to víte, ne? Jo, jsou příšerný. No jasně, když jsou to skladby pro děti. Vyjde mi CDčko, teď na něj bude reklama. V 5 ráno? To zrovna maminky s dětma vstávají. A teď už to bude. Kdo má rád děti? Who cut the cheese? Who cut the cheese? I ask you please, did you cut the cheese? Správně, Charlie Waffle. Jeho hity si teď můžete koupit také na CDčku. A teď všichni. Charlie Waffle? Můj nápad. Děti je přece milujou. To jo. Získáte melodie, které z Charlieho udělali korunovaného krále dětské písně. Polib mi bebíčko. Utíkej spláchnout a také nelomcuj mimínkem. He's a little boy, he is not a toy. Don't shake, shake, shake the baby. She's our little pearl, our darling girl. Don't shake, shake, shake the baby. Od kdy ty jsi králem dětských písní? Od kdy jsi Federální obchodní komise. Funny, but hug her anyway. Accept her stinky kisses and then go out and play. But she's got all the money, so you might just want to stay. Oh, Grandma may smell funny. Ale to není všechno. K naší televizní nabídce patří bonus, který ještě nikdo nikdy nevydal. I drink from a sippy cup, sippy cup, sippy cup. I drink from a sippy cup 'cause I'm a big kid now. Bye bye boobies, bye bye boobies, bye bye boobies, 'cause I'm a big kid now. Když zavoláte ihned, dostanete navíc skvělou prémii. Charlieho voňavý plakát. Voní po javorovém sirupu. Měli to navonět bourbonem. Operátoři jsou připraveni. Pořiďte svému dítěti hudební dár. Kdo má rád děti? Ano. Konec. Co říkáš? Jdu si zaslehnout. A co ty? Mohl jsi to nahrát. Mlč. Charlie Waffle má rád děti, ale tebe má plný zuby. Oh, bože. Darma a Greg.